Pane Látale, chtěli jste dnes navázat na ty poslední dobré výkony, proč se to nepovedlo? Tak, protože nebyli jsme agresivní, dolehla na nás to středeční utkání, kde nás to stálo hodně sil a my jsme měli v týdnu nějaké problémy v mužstvu, měli jsme tam nějaký střední výrozu, některý hráči nám odpadli, Souček s Polidarem nemohli hrát a prostě to nám chybilo, ale ten první poločas to nám chybila agresivita, běhali jsme málo, takže to byl to hlavní důvod. Hodně emocí vzbudil hned ten první inkasovaný gól, byl to podle vás offside nebo ne? Nevím, nemůžu posoudit, neviděl jsem to ještě, nějaký ohlasy mám, ale nevím. Do poločasu jste inkasovali celkem třikrát, kde byl podle vás ten největší problém? Bylo to celé o špatném nabírání hráčů? Tak hlavně jsme měli problém v nedostupování hráčů. Hráči nám tam odbíhali do těch meziprostorů, kde jsme nebyli schopni dostoupit. Ať Haraslím, ten vlastně nám tam hodně odstupoval, takže to byl takový problém, protože některé fáze tam nebyly zlí, ale bylo tam spoustu fází, kde jsme nedostoupili hráče a potom jsme propadli v té obranné části. Co s tím vlastně pak vy v roli trenéra můžete dělat o poločase? Tak nám pomohla ta druhý poločas, trošku jsme se tam zvedli, vlastně potom byla červená karta, to nám taky pomohlo a nějaké šance jsme měli, potom jsme chtěli dát na 3-1, aby jsme to trošku dramatizovali, ale bohužel ta finální fáze nebyla taky dobrá.